Takže čau, já jsem Šimačka TV. Ne, já jsem Šimačka. Takže čau, já jsem Šimačka TV a vítám vás u nového videa. A tohle video je s Wendy. To je moje nejoblíbenější kámoška. A taky A my dvojče. podobný. Dvojče. No. Protože my jsme podobný a všichni se nás pletou. Jo. Protože to je Wendy a já. Verča. A tady pak vám teď vám ukážeme, to jsem viděla na YouTube a to budete na to potřebovat. Ona Wendy bude dělat podle mě. Nějakou sklenici. Jo, nějakou sklenici. Mandarinku. Nebo pomeranč, to je na vás. Jablko. Hrušku. A pak budeme ještě dělat citronový koktejl. No, zase tak ne koktejl. A můžeme začít. Tak, mohli bychom začít. Jo, počkejte. A budeme taky potřebovat prkínko a nůž. Téma, nůž. Tak, teď si vezmeme sklenici, si se připravíme. Otevřeme si víčko. No, otevřeme si víčko. Já to otevřu. No, víčko. A teď si vybereme, co bychom třeba chtěli jako první. Já bych třeba chtěla jako první jablko. Co by si chtěla třeba ty? Tak jablko třeba. Tak jo. A nakrájíme si to. Musíme to nějak... No, nějak takhle. A musíme to ještě takhle rozkrát. Vem si taky nůž. Já nechci. Ty nakrájíš doma. Ne. No, takhle. Ještě tady to. To nedělej takhle. Prostě takhle. Tak. Teď si bereme první jablko. Počkejte chvíli. Máme to už udělaný a teď si to jdeme nakrájený a teď si to jdeme do toho dát. Ne, ještě to tak bylo. A teď to tam prostě dáme pečlivě, tak ti dá se říct. A aby se do toho ještě něco vešlo. Tak nějak to tam pěkně naskládáme. No, stačí 3, nebo prostě kolik se vám tam vyjde, můžete i namečit kusy. Mně se to ani moc nepodařilo. No, takhle. Mně docela i jo. No, nevím. No, tak a poslední to si sníme. Pak teď budeme asi už ty hrušky. Teď budeme mít hruštičky. Tady to. Tak zase chvilku počkejte. Dáme to, ukážeme vám zase jenom kousek, aby to tady nemuselo být celý nakrájený. Teda celý. To. Pardon, za to se vám omlouvám, fakt hodně. No, tak počkejte. Tak. Pardon, protože co? Tak, teď jsme nakrájeli hruštičky a máme to v tom. A máme v tom ještě jablíčka. A teď jdeme na mandarinku. Na to se tak těším, už hrozně. Mandarinku. Jak se ti to... Teď si to naloupeme. Oloupeme. Chceš to loupat rychle? Ne. Musíš z druhé strany. To tě nenapadne, co? Tak. Nevím, jestli to... No, máme. Takhle, já už to mám oloupené. A teď si to dáme na tyhle kousíčky takhle. A můžeme si to už dát, můžete si to už dávat my si to už budeme dávat do tohohle. A pak vám ukážeme ten koktejl.
No, nebude to úplně koktejl. Nebude, je to jenom citron. To je tajemství. Ne tajemství, prostě recept. Dá se říct. To nejlepší tam je málo. Tak, teďko to máme. A počkejte. Tak, to už máme. A teď chceme citron a skleničku. Tak, nůž si umyjeme. Potřebujeme jenom nůž a citron a vodu. Nevím, jestli filtrovanou nebo ne. To je na nás. Ty vogo, to voní. Podívejte na můj ksichtík. Takový zátko. Na můj. Fuj, to je nechutňácký. Teď tam dáme vodičku. Takhle. Okay. A vymačkáme to. To je takhle houčky. Tak ne. Toho tam teda je. No, já vám to vymačkám. Jo, a pak si to nakrajte, já vás zapomněla. No a teď to máme vymačkaný a jak vidíte, trošku vymačkáme až tu šťávu. A máme koktejl. Tak si dáme je klidně i do toho. Taky. Ten koktejl? Tak jo. Tak, toto by mohlo být pro toto video všechno. Můžete si pochutnat, jestli vám to bude chutnat, jestli to vůbec uděláte. Můžete si vzít lžičku klidně na toto. A nebo na jídlo. Nebo to je s rukou. A je to moc dobrý. To je tady potvrdí dáma. A máte tady kotil. Omlouváme se, že jsme něco snědli z těch ingredientů. To říká ta pravá. Já nic nejedla. Skoro. No. Tak nic. Čau. Tak čauky. Ten citron.